každá smrt je nová reinkarnace. Tomu nevěříte? Já přiznám, že ne úplně, ale... A proč? Vy jste blbej? Tak v tom případě... Nevypadáte, vypadáte krásně. Budete tady znova, už se to po A kde budu? Krát. Kde budu? Co? Kde budu? Kde se rozhodnete? Můžu se vybrat. Já právě mám planetu, víte, o který pořád mluvím. Miluju tuhle tu svoji planetu. To je taková jako rostlinná planeta. A tam jsou i zvířátka, i lidi, ale nejíme, víte. Tam je tak silný vzduch, takže se nepožírají zvířátka, lidi se nepožírají a tohle. To se budu moc vybrat, kde budu. Ano, moc... můžete tam, můžete za mnou, já tam budu. Jo. Dýcháte ten nádherný vzduch, tím žijete. Umírání taky není, ale nejsme tam taky jako Krakonoš věčně, takže taky vy jako odcházíte, ale bude to tam, že najednou řekneme, je naše babička už průhlední a to je tak jako do 14 dnů, tak ještě uděláme mejdlo a sejdeme se všichni. A rozplyne se jako obláček ten člověk. A taky já se vám omlouvám, já nemám ráda tam ty záležitosti, to tvoření, víte, těch dětí. A to bude taky jinak, jako u rostlinky. Budou dva lidi, že se mají moc rádi. Nebude výroba, omlouvám se pánům všem. A tam najednou oplek, najednou Anička, Pepíček přijde a my ho vychováme a přijde takhle. Dobře, jako ale můžu rostlinka. Si vybrat, ještě budu si moc rozhodnout, takže se rozhodnu, jestli chci zrovna tam nebo někam jinam. To můžete můžu... samo, vy jste kdyby trošku... Mě tohle to úplně nevyhovovalo třeba. Ne, tak... vy jste kurevník? To. Ne, promiň. Dobrá, půjdeme k další otázce. No dobře. Další otázka.